Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 30. dubna a mikrofonová za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Tak nevím, jak vy, ale já jsem měl včera pocit zcela normální obchodní seance, kdy jsem se tak zamýšlel nad tím, že vlastně po velmi dlouhé době neřeším nějaké šílené propady na ropě, nějaké katastrofické scénáře způsobené s pandemií, ale prach z prostě obyčejné zasedání americké centrální banky, kdy byla tisková konference, kdy Fed zveřejnil své rozhodnutí a šéf americké centrální banky komentoval situaci na finančních trzích, tak jak to v minulosti bývalo zvykem. Věřte tomu nebo ne, ale tohle bylo teprve druhé běžné zasedání americké centrální banky. To předchozí proběhlo koncem ledna a od té doby až potom ještě bylo spousta těch mimořádných v březnu, ale tohle bylo to, že je konec dubna v podstatě a my máme teprve druhé řádné zasedání americké centrální banky. Takže to mě tak trochu překvapilo, protože ty poslední dny skutečně byly na financích, nebo poslední týdny skutečně na finančních trzích byly hodně divoké a teď konečně se vracíme zase do nějakého normálního režimu, kdy řešíme trošičku standardní data, ale k tomu se dostaneme za chviličku, jenom taková lehká vsuvka, kterou jsem si nemohl odpustit. Každopádně, když se podíváme na to, co se dělo včera na finančních trzích, tak vidíme moře zelené, akciové indexy ve státech nám docela pěkně rostly, v Evropě také a v Ázii také, s tím, že v Americe včera ty indexy přidaly více než 2% a Nasdaq, jakožto ten technologický lídr, to včera táhl růstem o 3,5%. Co je určitě pozitivní, tak to je to, že nám S&Pčko breaklo nad ta, řekněme, dubnová maxima té korekce z těch březnových minim. A v podstatě po tom, co jsme se tak nějak plácali 2 týdny, nebo více než 2 týdny v tady tomhletom bočním pásmu, tak jsme se dostali na nová maxima tohoto růstu a aktuálně jsme na nějakých 2939 bodech, kde jsme uzavřeli. Takže tohle to určitě bylo docela sympatické. V podstatě máme už druhé nižší low, teda vyšší low vytvořené a uvidíme, zdali nám indexy v tom růstu budou i nadále pokračovat. Samozřejmě už začínáme nakusovat tu druhou půlku téhleté masivní korekce, která proběhla v průběhu konce února a té první poloviny března. Co se týče těch fundamentů, které za včerejšek byly důležité, tak samozřejmě tím tahounem růstu byly, jak jsme viděli i tady v tomhletom, technologie včera se hodně vzedmuly, právě technologické akcie, hodně tomu pomohly ty výsledky Google, které byly zveřejněny vlastně v průběhu úterního večera, po tom, co uzavřeli americké burzy. Google tak trošku tím svým růstem nakazil i ty ostatní technologické akcie. No a zdá se, že ty technologické akcie budou pokračovat v růstu i v průběhu dneška, protože si velmi dobře vedl třeba Facebook, který reportoval vlastně po tom, co uzavřeli včera americké burzy. Ale k tomu se taky ještě dostanu nejprve, ale pojďme k tomu samotnému zasedání americké centrální banky, které bylo sice řádné, ale z části bylo taky trošku mimořádné v tom smyslu, že ta tisková konference, která potom následně proběhla, tak vypadala takhle. Tady máme Jerome Paula a tady máme všechny ty reportéry, kteří se ho ptali na různé dotazy, takže vidíme, že opravdu social distancing v praxi. Ale jinak ta tiskovka měla, řekněme, standardní průběh. A co se toho samotného rozhodnutí americké centrální banky týká, tak v podstatě americká centrální banka samozřejmě ponechala úrokové sazby beze změny. Tam žádné velké a žádné překvapení se nekonalo a Fed víceméně indikoval, že hodlá držet sazby na nule a že nebude a že bude pokračovat v nákupech dluhopisů, protože pandemie představuje značné riziko pro americkou ekonomiku. Takže
Tohle je samozřejmě ten hlavní message s tím, že výhled pro další vývoj sazeb zůstává, alespoň podle mého názoru, zatím velmi vágní. Fed hodlá držet sazby na nule do té doby, než si prostě bude jistý, že ekonomika se vypořádala s tou pandemií a je na cestě k jakémusi dosažení maximální zaměstnanosti a cenové stability. Což samozřejmě je cesta, která může být velmi dlouhá a komplikovaná, přičemž se na ní samozřejmě mezi tím může objevit pár překážek. Bude zajímavé sledovat především to, jak a zda vůbec se podaří nějakým způsobem držet pod pokličkou inflaci. Jestli tato všechno opatření budou mít za následek i nějaký vyšší růst, anebo to bude podobně jako v případě poté, co se zotavovala americká ekonomika z velké finanční krize, kdy v podstatě jsme byli spíše svědky určitých deflačních tlaků právě kvůli tomu zpomalování americké ekonomiky. Samozřejmě nezaměstnanost nám vyroste, Fed ji bude chtít nějakým způsobem snižovat zpátky do nějaké normálnější úrovně. Pokud by byla nízká inflace a nezaměstnanost relativně vyšší, tak je pravděpodobné, že ty sazby prostě zůstanou delší dobu na nule, což je skvělá zpráva, zejména pro finanční aktiva a tak dále. Pokud by ta nezaměstnanost byla vyšší a inflace začala z nějakého důvodu růst a Fed by se začal obávat, že ten růst může pokračovat, musel by zvyšovat úrokové sazby, což by mohlo být docela dost problematická záležitost pro americkou ekonomiku. Takže tohle bude věc, která samozřejmě bude do těch dalších měsíců, možná jednoho, dvou let klíčová pro ten další vývoj americké měnové politiky. A zatím to vypadá ale na docela dlouhou dobu na nízkých úrokových sazbách. Celkově Fed hodlá prostě vyčkávat, protože ten výhled, alespoň podle těch vyjádření šéfa americké centrální banky, tak je prostě extrémně nejistý. Takže to zasedání včera víceméně zapadlo do toho, co jsme tak asi nějak očekávali, co očekávali i trh. Fed nedělá žádné další zásadní kroky. Všechno, co potřeboval udělat, tak to už udělal. A teď prostě nezbývá nic, než čekat na to, jak ta opatření, ať už americké centrální banky, tak vlády jako takové budou na tu jednotlivou ekonomiku působit. A samozřejmě Fed taky čeká na to, jak se bude situace vyvíjet vzhledem k dalšímu šíření viru, případné té druhé vlny viru, která může samozřejmě dost zakomplikovat situaci. Měl jsem včera pocit, že novináři se často ptali Paula tak, jako by měl být expertní virolog, což samozřejmě není, a věci, na které oni chtěli vědět, tak prostě neví momentálně nikdo. Tolik asi k tomu včerejšímu zasedání americké centrální banky. Co se týče témat koronaviru, tak tady pár poznámek. Americký prezident Trump nabádá guvernéry, aby otevřeli školy ještě před koncem akademického roku, takže další nějaká snaha o to postupné uvolňování těch opatření. Jinak na Bloombergu se objevily zprávy, že údajně Bílý dům organizuje projekt pod názvem Operation Warp Speed, který má zásadním způsobem snížit čas potřebný k vyvinutí vakcíny. Cíl Bílého domu je získat 100 milionů dávek do konce letošního roku. Informoval o tom právě Bloomberg, který se odkazoval na nejmenované zdroje z Bílého domu. No a v podstatě se mají dát dohromady soukromé farmaceutické společnosti, vládní agentury a armáda, přičemž Bílý dům v podstatě bude platit vývoj vakcín i těm firmám, jejichž vakcíny selžou. Takže to je takový Fed style. Prostě hoďte na to peníze a ono to bude fungovat. Tak uvidíme, zdali to pomůže. Každopádně je pravdou, že prostě pokud vláda víceméně uhradí náklady firmám, které můžou vyvíjet vakcínu, tak samozřejmě firmy mají docela pěknou motivaci k tomu, aby vakcínu vyvíjeli, protože pokud jim to klapne a oni ji vyvinou, tak v podstatě ty zisky, které z toho budou mít, jestli to tak já teda chápu, tak by byly výrazně vyšší než za normální situace, kdyby podstupovali to riziko, že na tom nějakým způsobem zahučí a budou tam nějakou velkou ztrátu. Takže tohle je určitě zajímavá záležitost, určitě jedna z těch věcí, která prostě pomáhá tomu sentimentu na finančních trzích, společně třeba se zprávou, že Anthony Fauci, což je klíčový poradce Trumpa v otázkách koronaviru a šéf agentury pro infekční nemoci, uvedl, že výsledky těch klinických testů Remdesiviru, což je ten lék Gilead Sciences, tak vypadají slibně. Jo, připomínám, že ještě týden zpátky mám pocit,
říct, jsme se bavili o tom, že Mezinárodní zdravotnická organizace uvedla, že ty výsledky jsou nepřesvědčivé, takže si vyberte. Jo, USA říká jedno, Mezinárodní zdravotnická organizace říká druhé. Každopádně podle New York Times je nyní téměř jisté, že Remdesivir schválí americká FDA a lék bude možno používat. Takže tohle je něco opět, co ten sentiment na tezích, řekl bych, drží trošku nad vodou, protože přece jenom vypadá to, že nějaká antivirotika budou, že by snad mohla mít nějaký pozitivní efekt, alespoň na nějakou skupinu lidí. Takže opět nějaká, řekněme, pozitivní zpráva, která tomu sentimentu včera dokázala docela příjemně pomáhat. No a potom ještě teda, jak už jsem nakousl trošičku, tak včera zase spousta korporátních výsledků. Co mě osobně zaujalo, tak to byl Boeing, ten si chce půjčit 10 miliard dolarů, pravděpodobně také požádá o půjčku od ministerstva financí, které vyčlenilo v rámci toho obřího podpůrného balíčku 17 miliard dolarů pro sektory kriticky důležité pro americkou národní bezpečnost, čtěte pro Boeing. Co se těch výsledků samotných týká, tak společnost měla v prvním kvartále negativní cash flow ve výši 4,7 miliardy dolarů, prodělala nějakých 600 milionů a oznámila, že bude docela výrazně propouštět. Samozřejmě akcie na to reagovaly jak jinak než růstem o nějakých 6%, takže Boeing včera docela pěkná seance. No a z těch dalších výsledků, Microsoft včera reportoval po uzavření burz, překonal odhady v tržbách i v zisku, ty akcie mírně rostly, mám pocit, že o nějaké 2%. Plus, jak už jsem říkal, Facebook včera rostl o nějakých 6% v průběhu dne a potom o 10% v aftermarket hodinách díky výraznému růstu tržeb i zisku a také díky růstu denní aktivity uživatelů, která vyskočila o nějakých 12%, což zdá se, že je asi ten COVID efekt. Stejně jako Google, ale i Facebook varoval před značným snížením poptávky po reklamě během posledních třech březnových týdnů, což samozřejmě znamená nižší poptávka, také znamená nižší ceny těch reklam. Takže ten začátek minimálně toho druhého kvartálu asi bude trošku složitý pro ty technologické společnosti, ale zase na druhou stranu oni možná budou těžit z toho, jakmile se začne vracet ta poptávka a řada těch firm se možná bude přesovat spíše do té z té tradiční reklamy do té internetové. Uvidíme. Každopádně trh zůstává i nadále docela optimistický, řekl bych, ohledně těch technologických společností, ať už jsou to ty taky, které třeba provozují cloudy nebo nějakým způsobem těží z toho cloud biznesu, nebo ty, které prostě dál, nebo ty, které mají většinu svých příjmů z reklam, což je právě ten duopol Google a Facebook. No a pak ještě pár takových drobných věcí. Snižování produkce ropy ve Spojených státech, to jsem se chtěl trošku pobavit, protože když se podíváme, na ta poslední čísla v Americe, tak opravdu ta produkce začíná klesat z těch nějakých 13 milionů barelů. Jsme se koncem dubna vlastně dostali už na nějakých 12,1 milionů, takže nějaký 900 tisíc propad plus. Se objevují dál zprávy o tom, že jednotlivé ty společnosti v Americe začínají produkci snižovat. Třeba na CNBC včera z 6 amerických společností by mělo snížit produkci nějakých 30 tisíc barelů za den v průběhu května a června. Samozřejmě snižují se investice, snižují se počty těch nových vrtů a tak dále, takže ta produkce pravděpodobně bude i nadále klesat, možná ještě o nějaký další milion v relativně rychlém horizontu, což je určitě skvělá zpráva, protože vidíme, že už reaguje docela citlivě i ta nabídková strana, což je potřeba prostě, protože ta poptávková strana se úplně rychle asi, nebo úplně na ty původní úrovně nevrátí, takže samozřejmě tohle je něco, co je zapotřebí a je to něco, na co nám včera zdá se trošičku reagovala i ta ropa, která včera dokázala růst i na zprávách ohledně takového, řekněme, lehkého optimismu z toho postupného otevírání ekonomiky a naděje, že by se snad ta poptávka po ropě mohla začít vracet, že ty dvě síly, které se úplně rozešly, to znamená poptávka s nabídkou, by se k sobě mohly začít znovu postupně zbližovat, což by samozřejmě mohlo vést nějakému pozvolnějšímu plnění těch ropných zásob, případně nějakému vybalancování toho trhu s ropou. Zatím je stále velmi brzy na cokoliv
takhle přesvědčivě úplně tvrdit, ale viděli jsme, že včera nám ta ropa se dokázala trošičku zvednout. Tohle znovu připomínáme ten červencový kontrakt, který na 21 dolarech. Když se podíváme na ten červnový, tak tady jsme na nějakých 17 dolarech, takže i tady samozřejmě jsme byli svědky včera docela pěkného růstu. A ten gap mezi tím červnovým a červencovým tím pádem klesl nějaké 4 dolary, s tím, že on se pravděpodobně bude zase rozevírat, nebo tipnul bych si, že se bude rozevírat v momentě, kdy se bude postupně blížit ta expirace, ale uvidíme, nemusí. Nemusí samozřejmě, pokud by se ten výhled pro ropu začal z nějakého důvodu výrazně měnit k lepšímu. No a další věci, co ze včerejška ještě zaujalo, tak včera bylo zveřejněno americké HDP. To se propadlo o 4,8%. Trh čekal propad o 3,5%, takže dneska je kolik, o 3,5%, takže určité, řekněme, zklamání s tím, že to máme tady. S tím, že jo, s tím, že je tam ještě docela velká šance, že bychom se mohli dočkat negativní revize právě tohleto výsledku v momentě, kdy začnou přicházet ty revize, které zohledňují především ten konec března. Takže 4,8% propad ještě zdaleka nemusí být finální. Takže tolik asi k té včerejší seanci, k těm jestli nejdůležitějším zprávám, které nás tak nějak včera postihly. Když se podíváme ještě jednou teda na ty včera dnes ráno, tak vidíme, že ten sentiment je relativně v pohodě. V Amerika nám rostla nějakou půl procenta, ale tak nějakých 8-10% a Evropa rovněž zhruba procento v plusu, takže tady to vypadá docela dobře. Pokud se podíváme na to, co se včera dělo na devizovém trhu, na trhu s komoditama, tak včera se trošku dostal pod tlak americký dolar, hlavně teda na páru s těmi rizikovějšími měnami. Vůči euru tam ten pohyb víceméně nějaký velký nebyl, tady se nic moc neděje v těch posledních dnech. Vůči libře taky relativní klid, ale třeba když se podíváme na měnový pár Kanaďan, Kanaďan americký dolar nebo USDK, tak tady Kanaďan docela pěkně dokázal zpevňovat a v podstatě dařilo se mu i vůči Australanu, respektive nedařilo se mu i vůči Australanu a novozelandskému dolaru. To jsou v podstatě ty měny, které samozřejmě těží z toho risk on sentimentu. Japonec se potom vlastně růstu ze začátku víme včera vůči americkému dolaru poměrně stabilní. Zlato zdrželo se na 17 dolarů, tady žádné velké změny. Stříbro nějakých 15 dolarů za unci a co bylo prosím pěkně včera velmi zajímavé, tak to bylo krypto, protože krypto, respektive Bitcoin včera měl docela pěkné rally a dnes v něm pokračuje, takže už jsme na nějakých 9 tisíci dolarech a v podstatě bez nějakých nových zpráv, co jsem se tak díval, tak víceméně prostě Bitcoin rostl, protože rostl. Ale o čem se hodně mluví, tak to je samozřejmě ten halving, což je to snížení počtu bitcoinů vytěžených v těch jednotlivých nových blocích. Teď teda jsme na nějakých 25 a měli bychom být na 12,5. Říkám to správně? Teď jsem se úplně normálně zasekl. Jo, měli bychom po 4 letech, 2009 plus 4 je 13. Teď si normálně úplně nejsem jistý. Jestli jdeme z 25 na 12,5, 12,5 na. Jo, 12,5 na 6,25 by to mělo být jasné. Jo, takže ano, asi určitě v tom posledním halvingu bylo. Takže budeme snižovat, a v podstatě ten minulý halving Bitcoinu docela pomohl, tak možná trošičku pomáhají tenhle, těžko říct, co se lidem honí hlavou. Každopádně neroste pouze Bitcoin. Docela pěkné rally včera proběhlo i na Etheru, kde jsme na nějakých snad už 220 dolarech nebo něco takového. Takže krypto nám začíná trošku užívat. Uvidíme, jestli to zase nebude nějaký jednorázový pohyb.
Tak, je to všechno, co jsem vám chtěl říct? Myslím si, že jo. Dívám se do svých poznámek. A možná ještě jedna věc. Včera jsme měli s klukama webinář, to povídání o trzích, který byl úplně super. Hrozně se mi to líbilo, zase mě to strašně moc bavilo, takže pokud jste to neviděli, tak určitě doporučuji. Dnes dopoledne to budu dávat na web, na YouTube a na XTB web, takže to tam bude, takže na to mrkněte. Bavili jsme se o všem možném, včetně vlastně Tiger Kinga a další věci, takže byla docela sranda. No a potom ještě jedna věc, webinář na zlato včera dělal také kolega Jirka Tyleček. Je to tady tohle, to odrazí se zlato na vyšší úrovně. Je to Jirkův webinář? Jo, takže taky doporučuji mrknout. Jirka to má trošku kratší, nějakých 40 minut, než my to máme hodinu a půl, a určitě velmi zajímavé. Pokud vás zajímá zlato, rozhodně doporučuji se na ten webinář podívat. Tak, teď asi vše ke dnešku. I když, no úplně vše ne, pojďme se ještě mrknout, vlastně teď mě napadá, co tam dneska máme, no, tak pro zajímavost. Forex, fakt. Tady, co tam máme za makro? No samozřejmě, ježíš, já bych úplně zapomněl. Dnes máme ECBčku. Každopádně i ta ECBčka dnes pravděpodobně nebude nějak úplně extrémně důležitá, protože i ECB už všechno ostatní, to zásadní, zveřejnila. I když mohla by možná něco lehce nakousnout z případu případně nějaké další opatření, která chystá, protože přece jenom ty opatření ze strany ECBčky nebyly tak agresivní. Takže uvidíme. Bacha na to, dnes 13.45 zasedání ECBčky, potom ve 14.30 tradiční tisková konference Christine Lagardové, takže na to bacha, a to je určitě nejdůležitější fundament té dnešní seance. Plus samozřejmě dnes bude pokračovat také výsledková sezóna, takže pojďme se podívat na ta jména, která mě trknou. A dnes, co tam máme? Máme tam Twitter, máme tam McDonald, máme tam Kraft Heinz. A je to určitě nějaká velká technologická společnost. Měl by tam být Amazon. American Airlines tady vidím. Altria bude reportovat. Kellogg. Gilead Sciences. Visa bude reportovat. Apple bude reportovat dnes. Hewlett Packard, Amazon taky. Takže Apple, Amazon rozhodně dnes dvě zásadní společnosti. Uvidíme ty technologické společnosti, když oni oficiálně nejsou v technologickém sektoru, ale vidíme, jak to všechno dopadne. Samozřejmě všichni na ně čekají, protože jsou to ty velcí dinosauři, na tom, nebo ne dinosauři, ale ty velké společnosti na tom trhu, které mají velkou tržní kapitalizaci, a které ten trh samozřejmě můžou do zásadním způsobem ovlivnit. Ale ty budou reportovat až po tom, co uzavřou dnes americké burzy. Takže na to samozřejmě bacha. Tak a teď už pojďme se teda podívat na ty vaše otázky pod včerejším videem. Tak. Dobrý den, Jardo. Včera jste říkal, že pracujete 11 hodin. Co děláte potom celý den? A ještě jedna. Co říkáte na APTS? Preferred Apartment Communities, dividendy 14%. Tak Petře, tu společnost vůbec neznám, takže nemám komentář, ale vzhledem tomu názvu, tak asi budou teďka hodně výprodej kvůli tomu, že se asi, jestli teda provozují nějaké reality, tak asi z obav nějakého, řekněme, výpadku příjmu, že by nájemníků, že by byli pod tlakem, možná, nevím, těžko říct, ale to usuzuji jenom z názvu, tu společnost vůbec neznám. Jinak co se týče mého programu, tak v podstatě já nevím, ale tak já mám mě se teďka docela dost změnil život, protože mám 19 měsíčního nebo 20 měsíčního a 6 měsíčního kluka. Mám dva kluky teďka malé, takže se v podstatě věnuji jim. Já mám program docela aktivní teď právě s nima, takže je to všechno o dětech a užívám si děti, no. A až jdou spát někdy v 7 hodin, tak zasedám k kompu a mám trošku čas řešit ty svoje tady portfolia a trhy a číst ty knížky, které mám rozečtené a vzdělávat se a sledovat, co se děje na trzích, protože se to děje strašně moc a teďka poslouchám třeba ty earnings call těch společností, které jsou zveřejňovány, takže je to takový program ráno trhy, přes den děti, večer trhy a moje vzdělávání.
A to je takový můj čas prostě od těch 8 do zhruba půlnoci nebo od 7 do půlnoci. Takže tam to všechno tak nějak stíhám. Proto mě strašně štvalo, když byly když byl ten posun času v Americe a ty burzy byly otevřeny pouze do 9 hodin, protože jsem měl hodinu na to, abych prostě se trošku zorientoval, co se děje, případně nějak upravoval to své portfolio. Teďka jsou ty burzy konečně zase díky tomu posunu času do 10, takže mám aspoň 2 hodiny na to. Takže tak, no. Tak, dobré ránko, máte nějaký názor na Flower Corporation? Vůbec. FLR, vůbec nevím, co to je. A tak když chcete, tak se můžeme podívat na ty čísla, no. Ale jakože absolutně nemám ponětí. Jak to byl ten ticker? FLR. Schválně, co to je zač. Třeba to bude něco úplně strašně zajímavého. Jo, Fluor Corporation, aha. Že by vyráběli pasty? Zubní? Oil and Gas Infrastructure Construction Service, tak ne, pasty nevyrábí. A vypadá to, že asi nějakým způsobem servisují ty ropné vrtyžeby a těžbu zemního plynu, takže asi to nebude úplně sektor, který by na to byl teď skvěle. Tak co nám tady z toho vypadne? Miliarda ztráta v roce 2019. Samozřejmě ten výpadek asi bude velký příjmů. Celkově tržní kapitalizace 1,6. Cash versus dluh, to je úplně v pohodě. Mají hotovosti na to, aby pokryli svůj dluh. Zisk nějakých kolik? No, tak budou ve ztrátě, pak nějakých 170 milionů zisk, možná 2,20 se odhaduje, což je nějaký desetinásobek, nebo 1/10 market capu, price to earnings, řekněme 10, asi v tom segmentu 10, ono 10 je obecně málo, ale v tomto segmentu 10 může být možná i trošku víc, než by bylo asi zdrávo, že ta firma nějak asi trochu věří, že bude schopna to nějak zvládnout. Jinak já nemám moc, co bych řekl, jo, a úplně vlastně z těch čísel nic nepoznám. Se podíváme na Equitu. Equitu mají nějaké 3 miliardy, takže se prodávají za třetinu svého book value. Že asi není úplně drahá, jo. Ale říkám, jako nevím vůbec, co v té bilance si skrývá za šotky. A firmu neznám, takže těžko z tohoto jednotlivého rychlého pohledu může cokoliv usuzovat. A třeba vám to pomůže, máte tam ty čísla, jak se na ně můžete podívat. Dobrý, mohl byste dát nějaké rady začínajícím investorům, jaké jste udělal chyby vy, které byste teď editoval? Zajímavá otázka. Jakou jsem udělal chybu? Víte co, já jako ani nemám pocit, že bych udělal nějakou zásadní chybu, které bych litoval. Já jsem měl spoustu chyb, když jsem přišel o spoustu peněz samozřejmě, ale jako zpětně to nebylo nic úplně fatálního. Prostě, jo. Každý má občas nějaké firmy, nějaké investice, které prostě nevyjdou, je to normální, ale jedno asi ze zásadních věcí, co si myslím, že jsem já osobně nikdy neudělal, je to, že jsem jako nikdy neriskoval likvidační sumy peněz prostě. Jo. Pravidlo číslo jedna je neprodělat. Jo. A když už proděláváte, tak prostě prodělávejte částky, které vás jako nezničí. Jo. To je si myslím úplně to nejzásadnější. Já jsem naštěstí byl vždycky dost chytrý na to, abych prostě byl dost konzervativní. Jo. Takže moje ztráty, kdy ty investice některé prostě šly třeba na nulu, tak prostě vždycky byly kalkulované. Jo. Že prostě se do té pozice, že může jít třeba na nulu a prostě a ten kapitál tam byl takový, aby mě to nějak zásadně nehrozilo. Takže asi radu prostě neriskujte příliš moc, jo. Neriskujte moc, jo. Protože vždycky přijde něco, co vás zaskočí a často se objeví prostě netitel, kterou jste si velmi jistý a prostě ono nevíde. A na tyhle ty případy je potřeba být prostě připravený, jo. Takže určitě mějte pod kontrolou prostě své ztráty a hlavně ten svůj money management. Jo. Protože pokud přijde jedna velká ztráta, tak to vás může poslat dozadu o roky. Jo. Že když ztratíte 50% kapitálu, tak potřebujete získat 100%. Jo.
ztratíte 90, tak to už je úplně samozřejmě. Ta cesta nahoru zpátky, to už je jako hodně, hodně strmá, takže na tohle bych asi doporučil si dát velký pozor. Co říkám na AML, to je ten Aston Martin a Rolls-Royce, a myslíte, že mají šanci se vyhrabat z těch dluhů? Spousta lidí se mě ptá na ten Aston Martin, já to fakt já úplně, já jsem se na to díval, ty čísla mě to nějak úplně nezaujalo, nevím, co se tam moc děje v té společnosti, takže nemám na to nějaký silný názor, jo, ale jako mě osobně automobilový průmysl moc nebere a už vůbec ne tady tenhle ten high-end automobilový průmysl. A co se týče Rolls-Royce, tak samozřejmě oni vyrábí i jiné věci, turbíny a tak dále, do letadel. A tak tam ten sektor, segment je samozřejmě v problémech a tam bude záležet na tom, jestli se osype ten airspace pro sektora. To já sám nevím. Já sám sázím na to, že ano. Přes ty aerolinky a přes Raytheon Technologies, ale je to velmi rizikové, zejména ty aerolinky. Takže uvidíme, uvidíme. Všechno záleží na tom, jak se bude dál vyvíjet ta situace ohledně pandemie, a to prostě nikdo neví momentálně. Předpokládáme, že bezmezně věřím v růst indexu Nasdaq. Dává pro mě smysl dlouhodobé držení TQQQ, nebo je to nástroj vhodný pouze pro krátkodobé spekulace? Tak já mám pocit, že to je ten třikrát napakovaný Nasdaq, že jo? A jestli se nepletu. Pokud se nepletu, tak to smysl dává, pokud teda opravdu bezmezně věříte v Nasdaq a opravdu ten růst nastane. Prostě u těch napákovaných ETF je problém v tím, že ten každodenní rebalancing vás při vysoké volatilitě může stát hodně peněz. Jo. A vysoké volatilitě mám na mysli především pohyby na dolů, nejenom nahoru. Takže spíš já osobně bych řekl, že ty napákované ETF jsou na jednorázové krátkodobé obchody, než na nějaké dlouhodobé držení. Jo, tam to úplně. Tam to dává smysl opravdu v případě, pokud by to opravdu fakt silně, silně rostlo, tak tam samozřejmě potom zisky budou téměř třínásobné. Jestli obchoduji ve volném čase jiné věci než akcie, pokud ano, tak jste spíše swingový poziční nebo intraday obchodník. Já netradím vůbec. Já netradím vůbec, já nedělám nějaké intraday věci a tak dále. Takže já jako hodně dlouhodobě a pokud něco jiného než akcie, občas nějakou tu opci. Z těch komodit zlato, teď jsem nějaké nakupoval, dá se říct, že i tu ropu skrze ty royalty společnosti, a to jsou v podstatě akcie, ale je to více mě spekulace na ropu. A asi ne, no, asi ne, asi především ty akcie lehce opce, ale ty už ne tak, jak dřív. Že v tom nevidím prostě nějaký edge pro sebe. Zdravím, jste reálný broker, který skutečně otevírá všechny ordery na burze, pokud jo, tak na které burze. Tak my jsme CFD broker, jo? To znamená, to jsou v podstatě deriváty. CFD je derivát na ten podklad. A víceméně XTB se samozřejmě hedžuje proti té expozici a hedžuje se na burzách, který má přístup. Jo? Takže to není, že by každý ten váš order šel na burzu, pokud je to CFD. Ale vytváří se určitá expozice, vůči které se broker jako takový musí hedžovat, aby prostě on neměl z toho nějaké ztráty. Dobrý den, Jardo, kdy můžeme očekávat USD na 15 korunách? Jen ne, Honzo, vy jste se mě na to už ptal, mám pocit někde, ale já jsem se vám snažil nějak vyhnout té odpovědi a vy jste teda urputný, ale já se vám prostě znova vyhnu, protože já to samozřejmě nevím, jo. Na 15 korunách. Nevím. Já se netroufám absolutně odhadovat ty dlouhodobé pohyby na FX. Já už jsem říkal několikrát, že jsem spíš jako tak jako dlouhodobě začíná být jako tak lehce bearish na dolaru, ale nejsem o tom vůbec přesvědčený. No a na 15 kačkách to je ještě dlouhá cesta, co? Asi by nebyl úplně, neměl by asi úplně problém vymazat tady tenhle ten pohyb, pokud by se tady vrátili do nějakého normálního režimu, ale jsme tam byli na těch 15 korunách před tou krizí 2.8. Já tam nevidím nějakou jednoduchou cestu na těch 15, do těch 15 korun, no. Ani na 18 třeba. Ale můžeme tam samozřejmě dojít, ale já vůbec nevím. Vůbec nevím, kdy se tam dostaneme, jestli vůbec. Takže u mě nepochodíte s tím, já nemám prostě křišťálovou kouli. Tady vidím nějaké odpovědi. Marvan odpověděl.
Opět. Děkuji moc za tu vaši aktivitu. V XStation 5 mi zmizela akcie Tesla a IT. To je jako, že Tesla na italské burze. Jste si jistý, Petře, že tam bylo něco takového? A byla to Tesla, nebo to bylo něco jiného? Tesla. Tak Tesla je tady US samozřejmě, ale IT, nevím, nevím. Zkuste, když tak zavolat na náš sales, poinformovat se, já úplně nevím, nemám úplně přehled, co to bylo za akci, takže nedokážu vám odpovědět. A ten ticker mi přijde podezřelý na té bluze. Jak je možné, že se ceny futures na VTIčko hýbou dopoledne, kdy jsou burzy v USA uzavřené? Jak vzniká víkendový gap, když se o víkendu neobchoduje? A Marvan opět nesklamal. Děkuju, tady máme odpověď, jenom dodám asi, že to je odpověď na ten gap. Jo, takže to je asi fajn. Jenom dodám, co se týče toho VTIčka, proč se to hýbe i dopoledne, tak ono, ty komodity se obchodují elektronicky, takže to, že ta bluza není otevřená, nebrání tomu, aby se ten kontrakt neobchodoval. Možná zajímavější otázka by byla, proč se akcie obchodují jenom, když je bude otevřená, proč se taky akcie neobchodují třeba elektronicky v průběhu toho dne. Což asi souvisí s nějakou tradicí, vlastně s tím, že je tam nějaký pracovní režim, mají ti broušky a tak dále, ale podle mě by se klidně i akcie mohly obchodovat celý den, 24 hodin denně. Když se můžou obchodovat měny, komodity, tak proč by se nemohly obchodovat akcie, ale to se asi jen tak brzo nestane. Tak, zdravím, komentáře mi zpříjemňují začátek pracovního dne, to jsem rád, takže vám děkuji a chci se zeptat na váš názor. Pokles cen akcí Netflix. Cena pěkně rostla, zveřejnily se v celku pozitivní údaje za Q1 a cena začala výrazně klesat. Dnes však stoupá, co zatím stojí. Tak čekali investoři od výsledku něco víc. Co si myslíte o konkurenci Netflix versus Prime Video a versus Disney? Tak my jsme ten Netflix shodou okolností řešili včera právě na tom povídání o tezích. Tak na to když tak mrkněte. Jinak ten růst samozřejmě souvisel s tím obrovským počtem nových subscriberů. Teď to z hlavy úplně si nespomínám, ale mám pocit, že to bylo nějakých 16 milionů nebo něco takového. A ten guidance tam byl už trošku opatrnější na ty další růsty, takže to asi trošku zmírnilo ten optimismus, který na tom Netflixu panoval, nehledě na to, že ta akcie prostě jako taková už byla docela vysoko. Jo? Takže možná nějaký lehký výběr zisků, že by. Kombinace asi těchto věcí bych řekl, no ale vidíte, že se pořád na poměrně vysokých úrovních, takže to je roční graf. Takže Netflix určitě dost jako těží z toho covidu. Ale jak jsme říkali včera na tom povídání o tezích, ta bilance, teda, respektive ta čísla vypadají zvláštně. Jo. To, jak oni pálí hotovost v těch posledních letech, výše dluhu, tržní kapitalizace v porovnání s tím ziskem, to je hodně jako long shot, tam musí být všechno naprosto v pořádku, aby ta valuace byla opodstatněna v těch nadcházejících letech. Vlastně tam musí, ta exekuce ze strany managementu musí být naprosto bezchybná. Tak, co tam máme dále? Když se, jo, a ještě ta konkurence, no budou to mít těžké, budou to mít těžké. Amazon má velké zdroje k dispozici, Disney v podstatě má velký archiv k dispozici, ale zase na druhou stranu, jako já si dokážu představit, že spousta lidí bude mít zaplacený Netflix, Prime Video i Disney. No, proč ne? Ty ceny nejsou nějak astronomické, takže nemyslím, že nutně úspěch jednoho znamená neúspěch druhého. Když se na XTB obchoduje teď VTIčko už za červencový kontrakt, znamená to, že se v květnu nebude rolovat. Už jsou tam nějaké odpovědi, tak schválně, je to Marwan. A jistě. Marwan je spolehlivý. Takhle.
Tohle jsme taky řešili, takhle jsme taky jsme to řešili na tom včerejším komentáři. Já jsem, a ono záleží, jo. Já jsem mám pocit, říkal na těch dřívějších videích, že ty rollovery nebudou, ale není to jisté, jo. Prostě oni můžou být, pokud ta situace bude hodně napjatá na té ropě a opravdu prostě bude zase nějaký propad na nulu nebo do těch záporných hodnot u toho kontraktu červnového, tak my jsme byli na červencovém, tak se klidně může stát, že my zase přerulujeme na srpnový pro jistotu, protože prostě se budeme chtít vyhnout tomu riziku, že bychom se dostali třeba do záporu na tom nejbližším kontraktu. Pokud ta ropa bude v klidu, v pohodě, tak by tam ten rollover být nemusel. Jo? Ale říkám, to je zatím ve hvězdách. Na přesně k tomuto tématu, prosím vás, a k rollovrům, jsme se včera hnedka ze začátku věnovali na tom našem povídání. A Tomáš Vranka to tam skvěle shrnul. Takže prosím vás, pokud nemáte jasno, mluvili jsme tam o tom, kde sledovat na XTBčku ty informace o tom rollovru, jo, kde jsou vidět prostě ty rollovery a tak dále, kde se na to máte dívat. Takže určitě doporučuji, mrkněte se na těch prvních, nevím kolik, 20 minut možná, nebo 15, nebo 10, toho povídání o trzích, kde přesně tomuhle jsme se věnovali a Tomáš to tam fakt moc pěkně vysvětlil. Takže komu stále nejsou jasné tyto ty věci, tak povinnost je prostě podívat se na ten včerejší webinář, aspoň na ten začátek. Jo? Tak, dobrý den, chválím a začal jsem sledovat pravidelně. Děkuji, Tondo, včera jste zmínil, co jste v poslední době přikupoval. Mě osobně by možná spíše zaujalo například vašich pět nejmenších pozic a jejich procentuální velikost, ať už máte důvod pro jejich držení jakýkoliv. Prozradíte? No, to je zajímavý dotaz. Jasně, prozradím, jako nemám důvod nějak to skrývat. Počkejte, já se podívám do telefonu. Se podívám na to své portfolio, úžasné. Tak, pět nejmenších pozic, jo. Tak vezmeme to od těch největších k té nejmenší. Takže na pátém místě Disney. Což je pozice, kterou jsem nějak aktivoval koncem toho roku 2018, kolem těch 110, 105 dolarů, a nevím, kde to tam přesně bylo. S tím, že záměr byl nakupovat, jenže já jsem tu pozici nakoupil a ono už to začalo jenom růst. Pak to šlo na nějakých 150 a pak se to propadlo teďka během té krize zase někde po 90. Ale já jsem tu pozici nenavyšoval, protože jsem úplně nebyl prostě nadšený z té změny managementu. Já jsem jako měl velmi rád Igra a ten nový CEO úplně prostě mě nezaujal, takže jsem místo toho, abych přikupoval Disney, tak jsem prostě šel do těch ostatních velkých akcí, které mám a které mi přišly zajímavější. Takže Disney tam tak nějak jako visí teďka momentálně. Pak je tam pod Disneym Altria, jo, Disney je 0,89% portfolia. Pak je tam Altria, což teda je pozice, které nejsem úplně nadšený a opravdu nevím úplně, co jsem si myslel, proč jsem je otevíral. To bylo moci loni, potom, kdy úplně bouchla ta akvizice z Jewel. Ta akcie se hodně propadla. Já jsem to v podstatě nakupoval jako jednu z těch levnějších akcí v situaci, kdy ten trh byl na historických maximech a Altria byla relativně dobře oceněná. S tím, že záměr byl v podstatě jít long a nějakým způsobem jednak těžit z toho, že ta akce je relativně levná, že je docela stabilní, že to je lepší než mít cash prostě. A hlavně v nějakém očekávání toho postupného zavádění toho IQOS, nebo ICOS, jak se to čte, ve Spojených státech, které by eventuálně mohlo být docela pěkný driver pro ten růst tržeb ve Spojených státech, protože tam ten heating tabak se tam až teď začíná lehce rozjíždět. Ale přiznám se prostě, já jsem z toho managementu tak rozpačitý, že ta pozice tam tak nějak visí a navyšovat nebudu. Spíš je to kandidát asi největší na prodej a likvidaci té pozice. Třetí nejmenší je Viper Energy, což je ta royalty společnost, o které jsem tady mluvil dřív, kterou jsem kupoval teď nedávno. S tím, že záměr byl navyšovat, respektive budovat tam tu pozici. Každopádně, já jsem to, ne, nevím, ale já jsem to kupoval teď někde nedávno a ono už to začalo zase jenom růst. Tady jsem to kupoval těch, já nevím, někde tady prostě, těch šesti možná, nebo co takového. A teď to vyrostlo docela dost, takže tam bych navyšoval tu pozici jenom pokud by se to dostalo pod ty úrovně, kde jsem to nakupoval. Ale s tou pozicí jsem docela spokojený, ale je zatím relativně malá, to je taky nějakých prostě 0,8%. Druhá nejmenší je, to je můj Twitter, což je věčně ztrátová pozice, kdy Twitter prostě, to je,
Prostě nikdy nekupujte firmy, které máte rádi, jo. A tohle byl případ můj, kdy prostě ta valuace samozřejmě dávala smysl, ale já jsem prostě ten Twitter chtěl mít a nakupoval jsem mě snad někde, já nevím, 2.15, 2.14, za nějakých 40 a to je prostě pořád ve ztrátě. A já to tak držím jako nostalgie, ta pozice je fakt malá, že. Takže třeba opravdu se jim to jednou podaří trošičku obrátit, protože ta platforma je skvělá podle mého názoru a pokud se jim podaří najít ten recept na to, jak z toho těžit peníze, tak to může být docela pěkný dost, ale ta valuace nedávala smysl prostě, když jsem to nakopal už, to jsem si to byl vědom. A prosím vás, nejmenší moje pozice, 0,4% portfolia je GameStop. A já už jsem tady o té akci mluvil a to je, prosím vás, asi jedna z mojich nejoblíbenějších akcí. Ona je strašně zajímavá. Já jsem ji nakupoval, myslím, že někde tady na tom, někde tady, na těch, ne, na čtyřech, takže tady, jo, to bylo letos vlastně, letos. No, tady někde kolem těch $4, teď je to nějakých šesti, a já bych o ní mohl mluvit prostě hodinu, jo, ale nebudu prostě, protože to je opravdu jako komplikovaná záležitost, ale to je firma, která má největší short interest, který já jsem v životě viděl. Když se podíváme, tak více než 100% akcií, které ta firma má, tak je shortováno, což je jako zvláštní fenomén, který je možný díky tomu, že ty akcie se můžou našortování půjčovat. Je to firma, která podniká v naprosto hrozném sektoru, která má naprosto hrozný management. Ten sektor je prodej starých videoher v těch, že prostě, že jo, jsou ty videohry v těch case, v těch se to prodává prostě, že to je to tam že to není elektronicky, ale je to prostě ten balíček, to DVDčko, nebo prostě ten kód, jo, koupíte si a tohle, samozřejmě, což je sektor, který je docela dost vytlačovaný teďka Steamem a tak dále. Ale je to prostě firma, která má neuvěřitelný short interest a navíc tam teďka dochází docela zajímavé proxy válce, kdy se aktivističtí investoři snaží vytlačit ten management a tu firmu trošku konsolidovat. A celá ta moje spekulace na tom je prostě taková, že já očekávám short squeeze. Jo? Buď to ta firma padne a půjde na nulu, nebo se jí podaří konsolidovat a nastane short squeeze těch short sellerů, protože to je taková obrácená Tesla, prosím vás. Jo, tohleto. Tady, aby ty, co prodávají, ty, co shortují tohleto společnost, aby opravdu na tom viděli, tak tam musí být všechno naprosto v pořádku. Oni opravdu ta firma musí jít prostě na nulu velmi rychle. Pokud se to nestane, tak ty short selleři podle mého názoru mají docela velký problém, protože ten zájem o ty akcie na shortování je tak enormní, že pokud byste si dneska chtěli u nějakého brokera půjčit akci na sell, tak byste museli zaplatit za rok 23% nebo 25% úrok jenom za to, abyste tu akci mohli vlastnit jako na to shortování. To znamená, jinými slovy, pokud budete rok shortovat a ta akce se nikam nehne, tak máte 25% ztrátu. To je úplně crazy, já jsem nic takového v životě neviděl. Nehledě na to, že ta společnost jako těžce nakupuje své akcie zpátky, dělá těžké buybacky, v podstatě už je nějakých jenom 64 milionů akcií, 2 kvartály zpátky skupil nějaký 20 milionů akcií, takže opravdu se snaží hodně jako vytlačit ty short sellery. No a uvidíme, já jsem na to zvědavý. Jo. Fakt jako, na to, že to je nejmenší akce v mém portfoliu, nějaký asi 0,4%, tak já jí věnuji času mnohem, mnohem víc, než by si zasloužila, ale já jsem se z té akce strašně moc naučil. Jo. Opravdu zajímavá situace a co se tam děje, mě úplně fascinuje a jsem na to strašně zvědavý. Ať to dopadne jakkoliv, jako to je prostě 0,4%, jako tady úplně jako jedno, jo, prostě, ale kdyby tam nastal nějaký short squeeze, tak samozřejmě to jsou jako násobky té investice. Takže uvidíme, no. Tohle mě fakt jako totálně fascinuje, tahle ta akcie. Tak, to byla nějaká rozsáhlá odpověď, ale ta otázka byla zajímavá, takže děkuji za ní. Opět říkám, nejedná se o investiční doporučení, prosím vás. Ta akcie je katastrofálně vedená, společnost je hrozná, sektor je hrozný, ale ta valuace je fakt zajímavá. Tak, co tam máme dál? Chtěl bych reagovat na naši odpověď ohledně spotové ceny ropy, že ji není nikde možné sledovat na tomto odkaze. Jo, vy jste mi tam dal odkaz na futures, jo, tak to není spotová cena. Tady nějaká odpověď. Marvan opět. Skvěle, děkuju moc. Jo, je to spotová cena. Spotová cena je ta cena té fyzické ropy, kterou ti díleři nakupují z těch trubek a tak dále a do těch skladů. Eventuálně ji potom nakupují rafinerky. Takže to není to, co bychom viděli na té burze. To je cena futures a to je kontrakt, který expiruje v nějakém čase, někdy v budoucnosti.
Většinou ten první futures a ta spotová cena jsou stejné, ale teď je tak mimořádná situace, že tam může být docela pěkný rozdíl. Dobrý den, rád bych se zeptal na fungování futures na ropu, konkrétně jak funguje nabídka, zejména vzhledem k tomu, že lodi nemají nyní kam vyložit ropu, takže v budoucnu nebudou moci naložit ropu, nedojde k tomu, že reálně poklesne nabídka, protože jednodušší těžící země nebudou moci nabízet ropu, když ji nemají v čem přepravit. Není tady nabídka dána nejen těžbou velmocí, kterou se opět pokouší regulovat, ale také reálnou možností dodat ropu. Nedojde tedy například za měsíc nejen k omezení poptávky, ale také k omezení nabídky. No jasně, Zdeno, o tom jsem tady mluvil taky teďka před chvilkou. Ten obrovský převis poptávky nad nabídkou v podstatě způsobuje, teda ten nabídky nad poptávkou v podstatě způsobuje to, že poptávka bude muset klesat a už klesá. Jo, ten milion barelů v Americe opět snižuje produkci, takže ta poptávka rozhodně klesá a velmi pravděpodobně ještě klesat bude. Tak, toť vše. Zítra je státní svátek, takže se neuslyšíme a uslyšíme se až v pondělí, takže to je jenom tak jako pro informaci. A v pondělí se teda uslyšíme, uvidíme, co se všechno bude dít. Během toho dneška všechno to tak nějak shrnu právě na tom pondělí ranní komentáři. Takže opět ptejte se případně pod ten dnešní ranní komentář, na který se teda dostane až v průběhu toho pondělka. Takže děkuji za vaše dotazy, děkuji za vaši pozornost a budu se opět v příštím týdnu těšit. Naslyšenou.